Tričko záchranář pro nás znamená hodně, protože toto tričko, které si lidé zakoupili, vlastně nám pomohlo překlenout poměrně složitou dobu, kdy naše muzeum bylo zavřené. Co se chystá? Momentálně vlastně připravujeme naši lokomotivu T426-003, která se letos představí úplně v novém kabátu. Určitě nám nejvíce pomůžete, když se přijedete podívat za námi do Kořenova a podpoříte nás nákupem vstupenky. A všechny získané finance z tohoto vstupného jdou zpátky do opravy a obnovy vozidel.